Výskyt těchto bahňáků je sporadický, nepravidelný a jedná se pouze o nehnízdící druhy. V holandské soustavě rybníků husa velká občas zahnízdí. Stává se to však pouze výjimečně. Pouze vzácný výskyt někdy na tahu. Morčák velký, největší ze všech morčáků, dokonalý lovec ryb, hnízdí na vnitrozemských vodách od Anglie a Islandu přes severní Evropu a Asii až do Dálného východu. Přes naše území pouze protahuje. Morčák prostřední je mnohem menší. Je velký jen o něco víc než naše březňačka.
Morčák prostřední obývá téměř stejné oblasti jako morčák velký, jen severní hranice rozšíření je posunuta víc k severu. Nezřídka hnízdí oba druhy na stejných místech. Také jejich způsob života je téměř shodný. Z uvedených druhů je morčák prostřední u nás nejvzácnější. Také on je specialistou v lovu ryb. Yeah.